Sponzoři následujícího pořadu jsou společnost PVO Czech Republic, stabilní zaměstnavatel Valašska působící v oblasti automotiv, MS Technik, specialista na výrobu a povrchovou úpravu plechových výrobků, JC Metal, výrobce a distributor upínacího nářadí, město Zubří, Valašské město sportu, kultury a tradic, město Karolinka, Valašské město sklářství, divadla a sportu, obec Vigantice, Valašská obec s fotbalovou tradicí, obec Velké Karlovice, Valašské centrum turistiky, lyžování, dostihových koní a frgálů, městys Nový Hrozenkov, ležící na cyklostezce Bečva a u Valašského moře. Tak já jsem měl to štěstí, že jsem se narodil vlastně v rodině kolářa. Že tatínek vlastně tady postavil tu dílnu v 37. roku. Já jsem měl to štěstí, že jsem se za minulého režimu vyučil kolářem. No a samozřejmě nemohl jsem tu pracovat, tak jsem byl ve zbrojovce a první v JZD a v Beskydu a ve zbrojovce. No a samozřejmě přišel převrat, no tak jsem se vrátil zpátky do dílny v 90. roku a od toho 90. roku vlastně pořád tady člověk funguje. Jak těžké bylo obnovit to řemeslo? Samozřejmě byl to problém, protože já vlastně po tom převratě, i když samozřejmě jsem tady v dílně dělal za toho minulého režimu, i když jsem byl v té zbrojovce, tak se dělali takové ty práce tady pro to okolí. No ale když jsem se tady vrátil, tak jsme vlastně prvně začali dělat pro kostely, protože tu se za toho dělali moc věci. No a samozřejmě kněží tatínka znali, protože on měl velice dobré jméno. No a po tom převratě jsem tu měl dokonce 3 zaměstnance a učňa. Asi 3 roky jsme vyráběli jenom po celé republice vlastně pro kostely okna, lavice, spovědnice, no prostě to, co bylo třeba. No ale to trvalo asi tak 3 roky, té práce začalo ubývat. No a já jsem asi od toho 93. nebo 94. roku začal dělat jenom tu kolařinu. Samozřejmě mě republika neznala, tak jsem začal chodit do skanzenu, do Rožnova, do Strážnice, na různé takové předváděcí akce. No a tam jsem vlastně, ty lidi mě tam poznali, no a začali za mnou chodit a tím jsem vlastně to řemeslo obnovil, no a začalo být už progresivní a už začalo být takové, jak je třeba teď. Tím, že jsem se vyučil a že jsem celou dobu tady vlastně byl, a od tatínka jsem zehnal nebo přebral jsem nějaké ty zkušenosti, ale pak jsem měl ještě nejstaršího bráchu Pavla, který byl taky vyučený kolářem. No a ten mě taky samozřejmě velice pomohl. Potom jsem začal chodit nebo navštěvoval jsem pana Volčíka v Liptále, to je vlastně kolář, karosář. No a od něho jsem samozřejmě získával zkušenosti a když on viděl, že vlastně to řemeslo začínám obnovovat, taky prostě mě poradil, dával mě určité rady, přišel tady za mnou, já jsem byl u něho, že v dílně. Takže víte, měl jsem to štěstí, že měl jsem i kolem sebe lidí, kteří mě v tom začátku nesmírně pomohli. Velice mě teda pomohl mě můj švagr Silva Kazmířů, že to je velice známá osobnost na Vsetíně. Ten mě jako spíš té stránky organizační, víte, pomohl. A tak jsme to tak pomalučku rozjížděli, no a tak začal jsem první dělat ty klasické kola na vozy a trakaře a takové ty malé vejce, ale tak pořád furt člověk si říká, teď nemůžu zůstat u té klasiky, víte. No a tak to se to pomalučku začalo rozjíždět, že pak se začaly dělat kola na kočáry, které jsou zase konstrukčně úplně jinak řešené. No a pak přišel jeden nějaký pán a dovezl mě tady kolo na veterána, jestli bych ho neudělal. No tak a to byl opravdu veliký skok do předku, protože vlastně už to kola na ty veterány, to už já tomu říkám taková kolářská strojařina. Tam už opravdu záleží na přesnosti. A co je na těch kolech nejdůležitější, že tam jsou ohýbané lůkotě a já ty lůkotě si dokážu sám ohnout. Protože zase jsem měl, víte, díky taky štěstí na lidi, kde jsem se dostal do Vídně k jednomu kolářovi, který dělal repliky a opravy kol do Šembrunu, kde je vlastně největší muzeum kočáru. Tam jsme byli, bylo nás tam asi 5 tehdy dojetých a měli jsme tam tlumočníka, tak jsme tam prostě probírali tu práci, byl tam kovář, čalovník, já,
Jo, a tak jsme tam byli poskládáni a od něj jsme vlastně jakési ty rozumy získali. No a on tam měl právě takovou mašinku na to napařování dřeva, na to ohýbání. Tak já jsem přijel domů a tak jsme si to s klukama udělali. Takže dneska já můžu jakýkoliv loukoč si ohnout, no a tím pádem můžu vlastně ty kola na ty veterány dělat. Každé kolo je stavěné proto, aby odvezlo určitou váhu. Takže když vezmete, já nevím, klasický žebříňák, tak na tom se vozí, řekněme, těch 5-7 metráků, tak když to rozpočítáte na ty kola, takže to kolo musí vždycky odvést svoji váhu. Že? Takže každý ten výrobek musí být udělaný precizně, tak, jak by prostě mělo to být. Já to kolo udělám, ale nejsou tady kováři, kteří by mě to kolo okuli, tak musel jsem se naučit i pracovat se železem, to znamená, až to kolo mám hotové, tak zehnat pásovinu, tu pásovinu stočit, nechat svařit a zahorka vlastně na to kolo to natáhnout. A to je vlastně to nejpodstatnější, vlastně kolo vám drží ten ráv. A když to člověk umí vypočítat tak, jak je třeba, aby to kolo, když to nahřeju a potom schladím, aby to kolo drželo, tak to potom splní ty požadavky. A jestli je to kolo na vůz, na kočár nebo na veterán, vždycky tam, víte to, ta kolařina, ono se řekne, že je kolo, ale jsou tam určité technické parametry, které nesmíš, prostě musíš jich dodržet. A když jich nedodržíš, no tak potom ten výrobek neodpovídá tomu, co by měl být. Já když dělám, tak já dělám z 90% z jasenu. Potom často používám akát. Akát používám právě na výrobu těch kol na veterány, protože on je daleko pevnější a samozřejmě ty kola na ty auta mají daleko větší zátěž a tím pádem, tím já teda ten agát na to použijem. Ale z 90% teda dělám ten jasen a ten jasen musí být přírodně vysušený. Protože když si porovnáte desku, která je ze sušárky a která je přírodně vysušená, tak z té sušárky vlastně narychlo my tu vodu s tama vlastně vysajeme. A tím pádem vlastně porušíte tu strukturu toho dřeva a to dřevo je křehké. Ale když já vezmu fošnu, kterou používám, která se uřeže a říká se, že co centimetr to rok, takže řekněme, když já tu fošnu uřežu, tak za 5 roků by to dřevo mělo být vyschlé natolik kvalitně, že je pružné, nebortí se, nekrutí. Jo? Ale já to dělám tím způsobem, že když mám třeba tu fošnu 3 roky nařezanou, tak s ní udělám polotovary, to znamená nachystám si na špičky, na lůkoťky, na hlavy a dám to tady do dílny a vlastně už to pomalu vlastně dosychá a tam je vlastně ta kvalita toho dřeva. Takže dá se říct, že výroba jednoho kola vlastně trvá jednotky let, právě když to vezmete úplně od toho prvopočátku. No, když řekla jste to správně, protože když jsme třeba zvememe tu hlavu, to je střed kola, který je obyčejně kolem 20 cm v průměru, tak dřív třeba můj tatínek, ten, když to dělal, tak vzal strom a mimo středový vlastně nahrubo si udělal tvar té hlavy, dovnitřku vyvrtal díru, takže když to dřevo mělo 20 cm v průměru a když tam byla ta díra, tak tady vlastně zůstalo 10 cm. Tak si vemte, že vlastně ten polotovar musel 10 roků schnout, aby ten materiál na to kolo byl použitý. Tak máte pravdu v tom, vidíte, to mě ani nenapadlo, že vlastně ta příprava na to kolo je strašně moc do předku. Vy tady máte spoustu historického nářadí a strojů. Co jsou to za stroje? Jsou původní? Nebo kde jste je vzali? Dokonce od bati? Ano, tak tady ta část, co je ta srovnavačka, protahovačka, fréza, zlabačka, pásovka a ten vzadku pásová bruska. To jsou stroje, které zařídil můj tatík asi kolem 40. roku. No a já jsem si potom samozřejmě tím, že jsem tu práci trošičku zdokonaloval, tak jsem musel si taky si zehnat nové mašiny a tak samozřejmě tady ten cinkulář veliký. No ale co bylo důležité, jak jste vzpomínala, mám tady vlastně historický kopírovací soustruh od pana Batě, který na tom vyráběl dřeváky. A to je totiž mašinka, po které jsem strašně toužil, ale má obrovskou výhodu, že vlastně mě vykopíruje tvar toho paprsku, té špičky, podle kopita, které já si udělám.
Tak zaprvé jsou ty špičky jedné jak druhé. Když to člověk strouhá rukama, nikdy nedodržíte ten tvar, protože to se strouhá rukama. Ale při těch klasických kolech by to ani tak nevadilo, protože tam opravdu člověk je schopen dodržet určité ty rozměry a tvar, co je třeba. Ale při těch kolách na ty veterány, kde jsou různé tvarované ty špice, různá kročitost, velikost, a tam právě já, když si udělám to kopito, nebo ve většině případů, když je to možné a to kolo je, mě doveze ještě ve stavu nějak tak schopném, tak já vlastně z té špičky si udělám kopito, udělám si tam určité nadměrky, co já potřebuju, a vlastně ta mašina mě nahrubo vytočí ten tvar špičky, s kterou já potom pracuji dál. Mám 3 dcery, že? A mám syna, tak samozřejmě, když jsem narodil, tak jsem si říkal, je, to bude paráda. On je úplně někde jinde, on je lékař, ale má 3 ogary. Víte, takže možná, že třeba s postupem času třeba se některý k tomu dá. Pak mám dceru, tam má taky 3 ogary. Tam to možná také, akorát říkám, nevýhoda je v tom, že nebydlíme tady pohromadě. Věřím tomu, že kdyby jsme byli tady, jo, že určitě některý z těch ogarů by se do toho třeba zdál. Co nejzajímavějšího vám tady to řemeslo přineslo? No, víte, hlavně to, že člověk to řemeslo mohl obnovit. Víte, to je asi to nejdůležitější, a taková nějaká taková hrdost za to, že jsem to řemeslo, že jsem v tom řemesle vyučený, že pokračuju vlastně v té rodinné tradici. No a to je asi to nejdůležitější. A mě, když se lidi ptají, jakou dávám záruku, já říkám, já nedám žádnou záruku, protože dělám kola pro příští generace. A opravdu skutečně, dokud nedojde k nějakému mechanickému porušení, tak to kolo prostě tak dlouho vydrží. Takže opravdu tím, že člověk mohl to řemeslo obnovit, donést ho do světa, díky tomu jsem se střetl s úžasnýma lidma, víte, lidma, kteří rozumí a materiálu, kteří rozumí a podobným řemeslům. Tím, že to člověk dělá ty kola, tak se střetneš s koňákama, opravdu s odborníkama, víte, a to člověka nějak tak naplňuje tím, že tu nejsem zbytečně a že za mnou co si zůstalo. Kde všude ty vaše kola jsou? No, není toho sice moc, ale moc dělám teda na Slovensko. Tam teda hlavně dělám kola na hasičské stříkačky koňky. Protože dneska já obdivuju ty chlapy a jsem strašně rád, že jsem součástí toho, že se může obnovit nějaká stará věc. A jsou to třeba z mašiny, které jsou z roku 1890. Jo? Takže když můžete pracovat na výrobku, který dělali naši předkové před 100, 120 rokama, a že ten výrobek opravdu dáte do funkčního stavu, no tak co je krásnější? Pořad sponzorovali společnost PVO Czech Republic, stabilní zaměstnavatel Valašska působící v oblasti automotiv, MS Technik, specialista na výrobu a povrchovou úpravu plechových výrobků, JC Metal, výrobce a distributor upínacího nářadí, město Zubří, Valašské město sportu, kultury a tradic, město Karolinka, Valašské město sklářství, divadla a sportu, obec Vigantice, Valašská obec s fotbalovou tradicí, obec Velké Karlovice, Valašské centrum turistiky, lyžování, dostihových koní a frgálů, městys Nový Hrozenkov, ležící na cyklostezce Bečva a u Valašského moře.